Tady Story a vítám u dalšího videa. Dneska jsem musel natočit tady intro se vstupem do auta, abych ukázal, jaký už je teplíčko, což je super. Dneska video točím hlavně, protože jsem měl chuť natočit nějaký video. A mám prostě v hlavě téma toho prostě pomateného důchodce. A nevím, co z toho bude, jo? Ale prostě furt mi to leží v hlavě, píšu o tom vždycky všude v nějakých diskuzích a tak. A nevím, jo? Takže jdem na to. Tak jo, jdem na to. Nevím, jestli jste o tom slyšeli, asi zřejmě jo, docela to proběhlo. Ale prostě policie zadržela nějakýho důchodce, paková na Deezerou, to je tady kousek, který prostě dvakrát udělal teroristický útok. Za to je obviněný. No prostě na koleje, teď jsem někde četl, tam dal kameny, předtím zase, že nařezal nějaký stromy, že spadly stromy na koleje a vlak do nich naboural. Dvakrát. Nikomu se naštěstí nic nestalo. A ten týpek tam na tom místě nechal prostě vzkazy jakoby v arabštině, nebo v arabštině, Allah Akbar, s latinkou napsaný s chybama. Jo. A jeho motivem bylo prostě jako... Ty vole, já to ani nedokážu vyslovit, jak to je prostě úplně invalidní, jako tohle uvažování. Jo. Jakoby ukázat lidem, že ty muslimové jsou ty svině, co tady prostě na nás budou dělat teroristický útoky. Poprvé o tom případu se začalo psát, když to Konvička, známý to antiislamista, prostě o tom psal na Facebooku, že prostě se udělal tenhle útok a že tam byly ty zkazy prostě arabský, že to teda jakoby, takže vlastně skočil přesně na tu vlnu a pěkně to chtěl zveličit. A se to nějak jako zapadlo, neslyšelo se o tom, jakoby, že by se psalo někde o teroristických útocích. Asi to bylo pěkně ututlaný, protože to ty naše prolhaný prostě veřejnoprávní média umí pěkně vždycky ututlat, aby jsme byli všichni sluníčkoví. Takže se o tom nikdo nedozvěděl, nevím, já jsem o tom neslyšel. A píše se o tom až teďka. Že prostě to takhle chtěl udělat. Zároveň byl teda reportáž o něm na Aktuálně, že to je prostě nějaký důchodce, takový milej, prostě na sousedy, hodně aktivní, že dělal grilovačky, zval tam lidi. Jo, ale, že je hodně proti cikánům. A teďka, když vzniklo SPD, a to mě Okamura, tak on byl prostě fanatický jako volič a fanoušek, že? Že prostě všude lepil samolepky, auto si polepil, jo, a všude agitoval prostě za to. A tak. A pak to dopadlo takhle, jemu kolik? 72, ono tomu říkali mrzout v turbozprávách. Jemu asi 72, hrozí mu doživotí, protože ty teroristické útoky jsou fakt jako vážný tresty. A mě to, teď už mě napadá, co k tomu říct víc, tak to je dobrý. Ale mě to úplně prostě vytočilo, nebo já nevím, furt to mám v hlavě. Jo, protože tohle to je jak s malejma dětma, jo, když jim říkáte, ať něco nedělají, protože se něco stane. Ono se říká, že jim to nemáte říkat, protože tím to přivoláte, jo, když se něco stane. Ale u těch dospělých se to snad dělat může. Že to furt jako říkáte, ať se tohle nedělá, protože prostě furt jim říkáte těm, já nevím, Okamuravcům, že to takhle, prostě nebo těm politikům, nestrašte prostě těma uprchlíkama, nedělejte to, nezveličujte to, nehoňte si na tom svoje politické body, protože to pak vede k tomu, že se prostě radikalizuje ta společnost a vznikají takovýhle scénky. A to se přesně stane potom. Tak ty vole, to je fakt jak, to mě vždycky pojde v kvetu z tohohle, jak se říká. Jo, to je něco, jak prostě v Americe ten týpek tam najížděl někde tím autem, že jo, ten pravičák, prostě taky se to strašně řešilo, já jsem na to měl video. Jo. Jak někde, bylo to v Americe nebo v Británii, to bylo v Británii. A v Americe se tam mydlili zase mezi sebou, že jo, kvůli těm sochám. Kdyby aspoň z toho teda byl závěr, což asi nebude, že prostě to je vždycky dílo nějakého vyšinutého jedince. To je přesně bylo zase nějaká koláž, jsem viděl někde na Redditu nebo něco. Že prostě když někde vraždí nějaký muslimové, tak to jsou prostě muslimové. Ale když týpek vystřílí v Americe nějakou školu, tak je to prostě psychopat. Jo, že na jedné straně to je bláznivý jeden individuální člověk a na druhé straně je to nějaká ideologie vraždit. A to se strašně jakoby zdůrazňuje. Jo, a těm odpůrcům toho islámu, který strašně tím terorismem, já respektuju všechny, co prostě nemají rádi islám z těch obecných jakoby teologických důvodů, když o tom taky dokážu polemizovat a vyvracet to nějakým způsobem. Ale prostě, když to je jenom na téhle bázi tohohle strachu, jo, a tohohle prostě
kognitivního rozpojení, jako, že prostě na jedné straně to je blázen, psychopat, v Uherském Brodě, když prostě týpek vystřílí nějakou hernu, tak je to blázen. Ale když prostě nějaký muslim někde udělá nějaký útok, tak to blázen není, je to v tu chvíli prostě islamista. A je to prostě celý ten islám dělá ten útok vlastně. Jo. To prostě podle mě rozdíl fakt jako není. Ten motiv, kde to ten člověk získá, nehraje takovou roli. To, že prostě se toho islámu bojíme, jo, nebo je miliarda muslimů, který mají údajně to učení, že prostě džihad a prostě naše víra je jediná správná. Tak je miliarda muslimů, jak to, že všichni nevraždějí, protože nejsou blázni, že jo. A to samý teďka tady teda důchodce, prostě ten taky. Je vlastně, to je jasný, že to není úplně zdravý jako jednání, že jo. A pak mu za to hrozí do životí, protože ty teroristické útoky jsou takhle hodnocený. A podle, tak co to je, když to, to je fakt jako teroristický útok? Já nevím, jak to jinak nazvat. Naštěstí se nic nestalo, takže může mít nějaký mírnější jako trest. A vzhledem k tomu, že to je teda nějaký takhle důchodce a za to vlastně můžou, dá se říct, i ty politici. Ale jako to se nedá zase vymlouvat, že za to může někdo jiný, že jo? To je jako když v alkoholovém opojení něco způsobíte, tak za to taky nemůžete na alkohol, že? A není to polehčující okolnost. Možná naopak by to mělo být. Tak. A já se, mně se to zase vybavilo. Nebo takhle, tím to můžu asi uzavřít, dobře. Chtěl jsem se to nějak z toho vymluvit jenom. Ale mně se to hnedka zase vybaví, když pak prostě k mýmu starému videu někde syntéza protikladu sluníčkářskému videu. Když tam přijde nějaký týpek a se smajlíkem teda dobře, tak to třeba myslí jako vtipně, ale prostě mně se to tak hned spojilo. A hned tam napíše tyhle kanály nahlašovat. A já mu píšu, jako proč to nemám právo na svobodu slova? To už jsi jako důchodce z Bakova, prostě stáváš se tím, proti čemu bojuješ, že jo? Já prostě teď toho důchodce z Bakova, možná se si toho někdo všim upadal na streamu, nebo někde jsem to hnedka taky zas použil. Jako nějakou repliku prostě, protože to prostě říká furt. Jo, to je něco, co mě žena vždycky vyčítá, jak já vždycky se pak něčeho držím a furt jakoby to používám jako argument, jako nějaký něco. Nějaký prohřešek, nebo něco prostě nějaký, že se ukáže, že jsem měl pravdu, nebo tak. Jo, ale prostě někdo chce nahlašovat můj kanál za to, že prostě vyzývám k středové pozici a nějaký jakoby diskuzi prostě i s tím islámem nebo něco. A to je přesně ono, jakoby, že tyhle ty alt-right, jo, tyhle ta alternativní pravice, že prostě, že chtějí svobodu slova, nechtějí politickou korektnost. Jo, a za sluníčkářům se vyčítá, nebo ty levici neoliberální, že prostě chtějí, taky mluví o svobodě slova, ale jakmile se začne jakoby říkat ty nekorektní názory, tak se hnedka chtějí cenzurovat. A Facebook se cenzuruje. Jo, a na centrum, když chodí maily, tak ten filtr cenzuruje odkazy na Aeronet a svobodný vysílač a tohle. Jo, tak prostě, tak se to hned kritizuje, ale teď ta druhá strana chce dělat to samý. To je fakt jak u debilů, prostě tohle. Tak se pojďme z toho už vymanit a pojďme se postavit o level vejš a mluvit nějak prostě o level vejš. To je úplně, teď to spojím s Kiskou, jo, který s tím vůbec nesouvisí, ale teďka jak se řeší na Slovensku ty novináři a tak. A jak včera vystoupil Kiska s tím, že prostě vnímá, že to nedůvěru v té společnosti a tohle a že prostě je potřeba to nějak řešit a že se baví s těma lidma a jako navrh teda rekonstrukci vlády nebo nový volby, jo, tož už je takový trošku jako populistický a nedivím se, že Fico jakoby se zase vůči tomu vyjádřil. Jo, ale prostě ten jazyk, jakým ten Fico, Kiska mluvil, na to se, tak podívejte na ten jeho projev, jo. Určitě někde doklikat tam, nej. Cyklistu, blbej. Jo, takhle u nás ty politici prostě nemluví. Žádný z nich. Prostě Babiš, ten se prostě furt jako vymlouvá na něco, teď zase, že chce odvolat toho Ondráčka. Jo, Okamura je kapitala samo pro sebe, že jo, Zeman ten je úplně mimo, jako ty jeho proslovy u Soukupa. Komunisti teďka, hele, mlácení bylo vlastně v pohodě, těch demonstrantů. Tyve, to je fakt plný bahno, v kterém se teď takhle potácíme. Já neříkám, že to je jako by, že některý konkrétní lidi jsou špatný, teď jsi mi jmenoval nějaký jako příklad, jo. Ale i ta druhá strana, ta, co by měla oponovat tomuhle, tak neexistuje, taky není, taky to neumějí, prostě jsme všichni takhle, takhle marastu. Jo. A chce postoupit jako celkově o nějaký level veš v té diskuzi. To snad i v tom Německu to je lepší, i když tam je prostě to ADF.
tak prostě tam ta kultura je zase posunutá jako někde jinde. A i v té Británii, když se tam taky prostě, nevím, možná jsem zase ideální v tom, idealistický nějaký v tom. Jo, vidím na nás jako to, že to, my máme to špatně. Nevím. Co s tím? Podle mě k tomu poslouží právě tyhle pomatený důchodci. Protože prostě rozkryjou tu debilitu, jakoby, která je tím celá provázená. Prostě jak to je úplně mimo, jako ta diskuse, jak je úplně, jak to dokáže vyvolat takovýhle prostě nesmyslný chování, který prostě k čemu vede, jako. To je prostě, že to vyprodukuje prostě takovýhleho extremistického jedince. Tak stejně je vadná ta prostě islamistická ideologie, ta radikální, ne ta umírněná, že jo, samozřejmě, tak je vadná, protože produkuje tyhle ty prostě psychopaty. Tak je ale vadná i ta naše společnost, která produkuje tyhle ty psychopaty, který najíždí prostě na mešity, anebo prostě uřezávají stromy prostě před vlakama, jo, aby tam došlo k nějaký nehodě, jo. Tak jo. Tak sorry, že jsem se takhle tady potřeboval vymluvit, no. Nevím, jestli to, jste z toho něco měli. Pokud aspoň jste neslyšeli o tom pomateném důchodci, tak aspoň to teďka víte. A uvidíme, no. Nevím, tím, jestli jsem se teď z toho vymluvil, jestli o tom míň, to budu teďka někde používat. Ale jako důchodce z Bakova, to teďka bude můj argument jako number one. To teda rozhodně. Chudák pán, asi, no, nevím. Tak jo, pokud se vám to líbilo, hoďte lajčík. Pokud jste tady poprvé, protože jsem dal možná nějaký chytlavý titulek, tak se podívejte na další videa a dejte třeba odběr. Jo, jsem víc na té sluníčkářské poloze. Ale pokud vy nejste, tak stejně mě můžete sledovat, abyste se se mnou mohli hádat, nebo abyste mohli vidět, že já mám i takový jakoby světlý okamžiky. Join the dark side. Komentář, to už jsem říkal, napíšete, tak napište komentář. A uvidíme se u dalšího videa, což vlastně bude zítra zřejmě něco, protože jedu zase do Prahy. To je úplně stejný plán, jak minule. Zase se domluváme se svým. Zase jdu na pohovor v jiný čas teda. Jdu ráno. Tak to, tak zkusím něco točnout. Ale minule ten vlog nebyl úplně, to bylo divný, jak to bylo strašně ukecaný, tak to zkusím dělat zase úplně jinak. Ale nebo natočím dvě videa dokonce. Mezi tím. No to je. Nic neslibuju, mějte se, užívejte si teplíčko a uvidíme se u toho dalšího videa, kdykoliv bude. Čau. To je taková zima není, teda teplo. No nic, jedem.